Takže já možná pomalu začnu, já vás tady vítám, ale v tento požehnaný večer nás teď čeká diskuze Centrum rovná se periferie, která se bude zabývat otázkou vylidňování centra, ať už z hlediska kultury nebo jeho obyvatelstva. Já vám řeknu, jak jsme to vymysleli. Já na začátku uvedu takovou kratičkou prezentaci, která nemá úplně souvislost s tím naším tématem, ale trošku nás uvede do souvislosti s touto konferencí nebo s tím názvem. Představím hosty, pak hostům položím jednu společnou otázku pro všechny, pak položím každému zvlášť otázku a pak už budou následovat otázky z publika. Tak, já možná začnu teda tou představením. My tady, tak se přiznám, že nevidím, v jakém pořadí sedí, ale tak určitě to nějak zvládneme. Tak jednak bych zde rád přivítal Olgu Škochovou, která je z Institutu plánování a rozvoje hlavního města Prahy. Je to specialistka na participativní kulturní plánování ve městech a obcích. Takže Olga Škochová. Dobrý večer. Pak bych zde rád přivítal Denisu Václavovou, to je spoluzakladatelka a producentka festivalu současného umění 4 plus 4 dny v pohybu. Dobrý večer. Dále zde máme za spolek Jsme u hradeb Ditu Malečkovou, kteří zde mají projekt s tímto prostorem. Za internetový projekt Prázdné domy tady vítám Petra Zemana. Dobrý večer. Dále zde vítám duo dvou architektek, Markétu Mráčkovou a Barboru Šimonovou. Dobrý večer. A na závěr Daniela Kotulu ze společnosti Remax. Dobrý večer. Takže hosty máme zřejmé. Nyní tu kratičkou prezentaci. Jak už jste si asi přečetli, tak zde píšu, že tak jako člověk i každé místo má svoji paměť. Ovšem paměť míst oproti paměti lidské je mnohem delší. My žijeme tady a teď, vnímáme svět, jaký je, jaký byl, o jakém nám možná vyprávěli rodiče, prarodiče, ale dál naše paměť příliš nesahá. Já to tady dokumentuju fotografií, která vzhledem k obsazení publika mnozí takhle pamatovat nebudou, tohle je toto kino. Takže to je prostor, ve kterém se nacházíme, jsou to fotky z 60. let, mimochodem i pro mě bylo překvapení, že 64 u hradeb se to číslo se neváže k číslu popisnému, ale je to číslo roku 1964, kdy v tomto prostoru měl premiéru slavný český muzikál Starci na chmelu. Takže tady jenom připomínám, že i tento prostor má svoji paměť a vidíte, že zažívá své lepší období a horší období. Co když se ale stane, že se té paměti míst ponoříme hlouběji. V momentě, kdy začneme zkoumat trošku více dodály, tak město nám odhalí svou staletou tvář, místa začínají vyprávět svůj příběh, no a skrze poznání minulosti my lépe pochopíme současnost, ale kdy i třeba ovlivníme budoucnost. Takže proto si myslím, že znát svou minulost nebo minulost míst, kterými se pohybujeme, minulost domů, minulost prostorů, tak je velmi užitečné. Já když jsem ještě přemýšlel, co v té úvodní prezentaci ukážu, tak jsem se chytil názvu toho dnešní nekonference, jmenuje se Psát město. Takže vlastně pro mě v tomto pojetí tato konference nebo město je knihou, která obsahuje kapitoly, některé kapitoly, které teď píšeme nebo budeme psát, ale také kapitoly, které napsala minulost. A jedno místo tak obsahuje vlastně řadu vrstev, které utváří jeho charakter, genius loci. No a pochopit nějaké místo znamená naučit se číst v jeho vrstvách, hledat příčiny a následky, hledat spojnice mezi minulostí a současností. A já vám tady dokumentuju na 6 fotografiích, na kterých bych vám rád ukázal, jak významné je se zajímat o minulost míst, protože vám leckdy o sobě poví mnohem víc, než na první pohled vidíte. Tak, vybral jsem si jako příklad prostor, který je všem velmi dobře známý, je to ulice Na Příkopech. Každý zná jako to hlavní městskou, takovou oblíbenou městskou pěší zónu, luxusní obchody. My teď pojedeme schválně několika, pojedeme proti času, abychom viděli, že i tato třída, která je dnes středem města, tak bývala periferií, zástavba zde byla úplně jiná, provoz taky jiný a uvidíme, jak se to měnilo. Takže vidíte, rok 2016, pěší zóna, všichni známe. Když se posouváme do roku 1981, tak vidíme, že pěší zóna mizí, naskakují tam tramvaje, které jezdily po Václavském náměstí a připomíná nám tu dobu, kdy staroměstský okruh byl bulvárem, po kterém jezdily tramvaje okolo starého města.
Když se posuneme ještě dále, máme 20. léta, vidíme, že provoz tramvajový a dopravní se lehce klidní, protože jedeme proti proudu času. Vidíme ty bohaté prvorepublikové paláce z první poloviny 20. století. Když se posuneme ještě dále do roku 1900, tak vidíte, že už nám klesá provoz a klesá zástavba. Najednou se nám objevují domy, které už zanikly, na jejichž místě dneska stojí stavby, které vnímáme, ale přesto k paměti toho místa, ta jeho vrstva, tam je pořád obsažená. Když jdeme ještě dále, rok 1880, zmizely i tramvaje, na jejich místě je koněspřežná koňka, no a domy už jsou v podstatě nízké, do jisté míry obytné. No a poslední obrázek, rok 1760 a jsme prakticky na periferii, na ulici, která vedla podél právě zasypaných novoměstských příkopů. Takže a kde není provoz téměř žádný a život. Takže vidíte, že i to vnímání, co je centrem, co je periferií, se zkrátka v průběhu času mění a pokud my ty jednotlivé vrstvy nějakého místa známe a hledáme v nich ty souvislosti, tak nám to leckdy řekne mnoho. Takže to byl jenom takový úvod, jenom k přemýšlení nad tím, jak mezi vrstvami se dá plout. No a nyní už se pustíme do pokládání otázek. Jak jsem říkal, tak ta první otázka bude na všechny hosty stejná a zní, jaký je váš vztah nebo vás osobně či vašeho projektu k problematice vylidňování historického centra. A taková podotázka, jestli si myslíte, že centrum se stává z hlediska kultury a bydlení periferií. A poprosím, můžeme to zjít třeba od leva, takže od Petra Zemana. No, taková otázka. Takhle, my v našem projektu mapujeme všechny prázdní domy. To znamená, že nerozlišujeme, jestli ten dům je v centru, nebo jestli je někde na periferii, nebo jestli je někde ve vesničce. Nicméně právě ty důvody, proč ty prázdní domy vznikají nebo trvají, tak to byl vlastně ta první myšlenka, že jsme to chtěli nějakým způsobem zmapovat, nějakým způsobem popsat, proč se tak děje. A jestli mám teda odpovědět, jestli se stávají centra periferií, no někdy ano. Jo. My to máme třeba například v samém centru naší metropolity Václavský náměstí, protože to už není město, to je takový korzo turistický, je to takový pozlátko, taková kulisa. Za těmi fasádami se až tak moc neděje. Možná funguje parter, nikoliv ten vlastní dům. Bylo to místo, kde byly tiskárny, bylo to místo, kde byly kulturní podniky. Ta kultura tam je, ale úplně jiný, pokleslejší formě. Takže si myslím, že ano, že to vzniká v centrech měst. A to ještě bych řekl, že Praha na tom je dobře oproti severu, protože my jsme teda ty pragocentristi, ale běžte se podívat na sever, běžte se podívat do Ústí nad Labem, do Děčína a tam uvidíte, že periferii máme přímo v centru a periferii máme všude. Takže děkuju za odpověď a poprosím jednu nebo obě klidně z Dua, Báry a Markéty tu samou otázku, takže jaký je váš vztah k tomuto tématu k vylidňování centra a jestli se myslíte, jestli se stává centrum periferií z hlediska kultury či bydlení? Tak vlastně ten náš projekt nebo ta naše kniha o sídlištích začala vznikat, protože jsme měli pocit, že ten mediální obraz nebo vůbec obraz sídlišť ve společnosti nebyl od revoluce tak úplně předkládaný správně a chtěli jsme to trošičku zrevidovat. A některé ty pojmy nám přišly až úplně klišejní, jako králíkárny, vlastně šedý zóny, ty prostředí jsou krásný. A jsou hlavně různý. A vlastně až tím lokálním výzkumem jsme zjistili, jako jaká ta situace je a kolik co se jak liší. A možná, že jako jsou příklady horší a lepší. Já sama jsem žila půl roku v Rio de Janeiro a tam centrum po 10. hodině je totálně vlastně nebezpečná čtvrť, kde opravdu nikdo není, protože se to všechno zavře a celý to území jako o rozměru vnitřní Prahy je úplně pustý. Ale myslím, že v Praze to tak není úplně snad a doufám, že některé příklady těch kulturních projektů to potvrdí, nebo uvidíme, co dál bude v diskuzi. Takže děkuju za odpověď. Poprosím ještě Markétu. Jenom krátce.
Co se týká vylidňování centra Prahy, tak myslím, že ta hlavní příčina je orientace na krátkodobý zisk a na turistický průmysl a doufám, že mnoho ať kulturních nebo jakýchkoliv jiných organizací, které sídlí v centru, tak si to začínají uvědomovat a to by tomu mohlo napomoct. Tomu ne přímo jakoby nevylidňování centra z hlediska bydlení, ale toho, že se sem lidi do centra chodí a vrací se. Takže vlastně upozorněte na to, že to centrum na jednu stranu se vylidňuje z hlediska obyvatel a na druhou stranu se přilidňuje třeba z hlediska turistického ruchu. To jsou dvě strany jedné mince. Tak teď poprosím Ditu Malečkovou, zástupkyni prostoru tady u hradeb. Tak já tady právě zastupuji spolek 64, který jehož záměrem je obnovit tenhle prostor, kterém se právě nacházíte. A myslím, že je to přesně příklad toho, jak v centru, které se stalo turistickou zónou a proto vlastně pro obyvatele města svým způsobem periférií, do které se vlastně nevydávají, protože se nechtějí jako ocitnout v davu turistů, může se vlastně objevit prostor, který byl svým způsobem zapomenutý, jak je přesně na tomhletom místě vidět, a který nějakým způsobem obnoví nějaký kulturní život města i prostě pro nejenom malostranské obyvatele, nejenom pražské, ale prostě pro lidi, kteří nechtějí jenom procházet, jenom se dívat na fasády, ale zajít i dovnitř a zjistit, že je tady vlastně místo, které jako zajímavé tím, co se na něm děje. Sice v tom dvoře je McDonald's, to je pravda, ale tím spíš je ještě jako překvapivější, když jako vejdete sem, že objevíte prostě prostor, v kterém se můžou dít tyhle ty zvláštní nekonference a spousta dalších věcí, a který nějakým způsobem navazuje na dlouhou tradici, kterou vlastně tohleto kino mělo. A to si ještě tak zmíním ještě v další otázce. Tak děkuju. Teď Olga Škochová z Institutu plánování a rozvoje. Hlavní já jsem se, Prahy. Než jsem sem šla, rychle podívala na nějaká data. Nevím, jestli tady dneska už bylo řečeno vlastně, jak to s tím odlivem lidí je. Ta data říkají, že v roce kolem revoluce tady bylo asi 42 tisíc lidí na Praze 1 se trvalým bydlištěm. A do roku 2000, a teď tady asi 30 tisíc, nebo 22 tisíc lidí. Jo. To znamená, že a ten odliv hlavní byl vlastně mezi tím rokem 90 a 2005. Od roku 2005 ta situace zdaleka tak dramatická už není a kleslo to asi o 1500 lidí, takže to víceméně ta situace se trošičku stabilizovala. A zároveň Praha, ty čísla za Prahu 1 říkají, že tady to jsou teda ta čísla těch, jako řekněme, lidí, kteří mají trvalý pobyt, ale pak jsou ta čísla vlastně Praha 1, která tvrdí, že tady je 10 000 lidí, kteří nemají trvalý pobyt, aby se to tady bydlí. A já si myslím, že to je dobré to vědět, protože nepolemizuju s tím, co bylo řečeno vlastně, ale je dobré jako nepodlehat panice, že je to nějaký jako masový odliv trvá. Co se týče té kultury, tak opět ta čísla, která mohou být pro vás zajímavá, my jsme v rámci strategického plánu vlastně podnikli takovou první vlastně pasportizaci kulturní infrastruktury v Praze. Jsou to data, která jsou unikátní, budou vlastně zanedlouho na geoportálu pražském v té vrstvě kultury, kde jsme identifikovali teda hlavně ty subjekty, které se nějak promítají do veřejného prostoru. Nejsou tam teda ty prostory, takový ty pop-up, takže Kino u hradeb tam aktuálně není. To bylo příliš komplikované to v rámci toho systému, který máme zahrnout momentálně, ale plánujeme to. A tam je potřeba konstatovat, že v tom centru, no v celé Praze je třeba 800 subjektů s tím průmětem do veřejného prostoru a v tom centru jich je asi, typněte si, kolik jich je v centru z toho. Správně. V centru jich je, no tak ty z tohle možná Vítku víš, v centru jich je skutečně skoro 300, přičemž Praha 7, která je hned druhou jakoby částí, která má tu největší hustotu, tak jich má necelých 50. Tak jenom chci říct, že jedna věc je nějaké skutečné vylidňování, druhá věc je těch 6 milionů lidí, kteří Prahou projdou. Určitě víte, že Praha je, data za 2016 říkají, že 19. nejnavštěvanější destinací na světě, asi 8. v Evropě. Takže těch 6 milionů lidí nebo 6,5, kteří tady pojdou, opravdu pociťujeme. Samozřejmě spoustu z nich bydlí v centru, takže to centrum je přelidněné těmi ostatními turisty pracujícími zde. Ale zároveň těch kulturních institucí, podniků je v tom centru mraky. Teď jde o to, jaká je jejich viditelnost.
tady padlo přede mnou, vlastně říkali dámy, že v centru města sídlí nejvíc kulturních institucí městských i státních, a to, jak jsou vidět, jaký mají marketing ve veřejném prostoru, jak do nich ty lidi reálně chodí nebo nechodí a nakolik to ten veřejný prostor vlastně přehlcuje jakýsi vizuální smog toho komerční reklamy orientované masový turismus. Takže asi tolik zatím za mě. Já bych možná ještě doplnil jednu zajímavost, že jsme nakousli ty statistické údaje, protože ono vždycky to odlidňování, přelidňování, tak musím si zvolit nějakou hranici a od ní počítáme, jestli lidi ubývají nebo přibývají. Tak jenom pro zajímavost, například těch 50-40 tisíc lidí měla Praha na počátku 19. století. A těch 50 tisíc plus minus měla Praha za Karla IV. Takže jde vidět, jakou vezmeme dobu, že i třeba proti době Karla IV. Je v Praze nejspíše méně obyvatel v jádru, než bylo. Takže to je jako zajímavé si uvědomit, kde je ten bod nula, od kterého teda vnímáme ubytek obyvatelstva. Tak, poprosím zvokovou otázku, takže si myslíte, že se centrum města stává z hlediska kultura bydlení periferií a jaký váš vztah osobně k tomu odlidňování centra, a je to otázka na Denisu Václavovou za 4+4 dny v pohybu. Tak já bych asi odpověděla z pohledu těch našich aktivit nebo naší činnosti. My jsme festival, který právě hledá ty prázdné domy a putuje po Praze. A my jsme před těma 21 lety začali na periférii, postupně jsme se nějak prokousávali do centra a docela dlouho jsme věřili, že všechny ty továrny a haly a všechny tyhle ty popuštěný pivovary a cihelny, které byly na periférii, takže se stanou nějakými kulturními centry a nějakou rezidencí, což se ve většině případech tedy nestalo, nebo vlastně skoro nikdy. A letos teda máme příležitost skoro unikátní, takže si můžeme asi trochu vyzkoušet i to, na co se tady možná ptáte, nebo o čem je řeč, že letos budeme v radničních domech přímo u staroměstského náměstí. A sledujeme ty davy turistů, ty davy lidí, kteří tam procházejí. Teďka jsme v přípravách a přemýšlíme, jak otevřít ty naše dveře do těch domů, aby dostali nějakou jinou kulturní nabídku. Takže já bych řekla, že to je o nějaké možná ještě jiné kulturní nabídce. Souhlasím tady s Olgou, že těm institucím nebo těm aktivitám, které už v centru jsou, tak vlastně chybí do svých aktivit zahrnout i ten veřejný prostor, který obývají, a nějak to zviditelnit. Jsou třeba nějaké vlaštovky, teď Rudolfínum a Uprum a Filozofická fakulta škola vlastně má open square aktivitu, takže nějaký, já vlastně vidím spoustu pozitivních věcí, ale ještě bych asi přemýšlela o nějaké ještě trochu jiné nabídce, jako rozšířit tu nabídku, která zatím vlastně je spíš směrována teda na toho turistu, který přijde a odjede a už se zase nevrátí. A všichni známe to, proč se vracíme třeba do Berlína nebo do nějakého jiného evropského města, proč je nám tam dobře, proč tam pobýváme. Tak já děkuju. A to je to první kolo té obecné otázky. Uzavře Daniel Kotula ze společnosti Remax, což je ta realitní společnost mimochodem. Jo. Dobrý den, já možná nebudu mluvit z pozice mé profese, ale možná z pozice člověka, který žil na Malé Straně vlastně celý svůj život a který de facto prožil celou tu těch několik dekád, kdy se tato čtvrť měnila. Já můžu zcela jistě proběhlo vylidňování. To vylidňování asi není dneska tak masivní, jako bylo kdysi před toto roku 2005, ale možná pár postřehů z mýho mládí je třeba tady Malostranská škola, když jsem já chodil do školy, tak tady byly tři třídy, dneska zaplnějí sotva jednu. Když jsme dělali teď sraz, tak de facto, školní sraz, tak de facto jenom tři lidi z těch 30, co jsme byli v naší třídě, tak reálně na té Malé Straně zůstali. Když si ale vezmu tu skladbu těch lidí, kteří tady bydleli, tak je naprosto odlišná od skladby lidí, kteří bydlejí aktuálně na Malé Straně. Může za to, nebo respektive ta politika, která byla, myslím, za dob komunismu, přestože tenkrát jsem byl malej, ale tak dneska chápu, nebyla taková, že by příliš byla plánovaná a de facto, zle mého názoru, se ty byty a nemovitosti všeobecně pronajímaly bez nějakého konkrétního záměru a bydlelo zde spousty lidí, kteří
Třeba dneska to centrum je bráno jako perspektivní čtvrť, ale nebyli to lidé, ačkoliv oni si nemyslí nic špatného, ale prostě to nebyli lidé, kteří by byli nějak jako třeba kulturně na výši nebo prostě inteligenčně na výši. A s tím, že pak v kombinaci s tím, co se dělalo v rámci těch privatizací městských částí, tak tito lidé často využívali různých možností levně koupit nemovitost a prodat a okamžitě se odstěhovat pryč, protože to pro ně byl obrovský příjem, který v životě nemohli vydělat. A s tím, že bych řekl, že by asi to centrum bylo méně vyledněné, kdyby ty privatizace toho městského fondu byly trošku lépe naplánované, typu povinnost nějakého bydlení v té nemovitosti nebo vlastnění bez možnosti prodeje třeba na sujících 10-20 let, nebo typu toho, aby vůbec třeba zůstal v nájmu ten městský fond a mohli si to lidé prostě za nějaký smysluplný peníze najmout. Pak by samozřejmě to centrum podle mě nebylo tak vyliděný jako dneska, ale vzhledem k tomu, že to mohli kde kdo koupit za pár tisíc korun a pak obratem to otočit a vydělat, tak prostě to potom vedlo k těm spekulacím, který prostě zapříčinilo to vylidnění. Dneska už to není zdaleka tak, že by už se to uklidnilo. Z mého pohledu, já žiju na Malé Straně, vychávám tady dvě děti, takže pozoruju samozřejmě to, jak se to tady chová, s tím, že samozřejmě trošku přibývá těch turistických nemovitostí, ale není to nic jako takového dramatického. S tím, že lidé, kteří tady bydlejí a už tady nějakým způsobem historicky bydleli nebo se z nějakého důvodu sem přistěhovali, už nechtějí pryč. Jsou s tou lokalitou víceméně smířený, ten turismus jim nevadí, vidějí tady v tom nějaký svý výhody a už se jako odstěhovávat pryč nejde, nechtějí. Jo? Ty nájmy, které tady jsou, nebo to možnost nájmu je tady, je to tady trošku dražší, ale není to nějak zásadně dražší, než ty lidi, kteří trošku mají slušné příjmy, tak si můžou tohleto centrum dovolit. Jako není to něco, co by asi nešlo, pokud v tom centru chtějí bydlet. Zároveň však jako asi jsou nějaký rizika do budoucna, který vidím a možná bych o tom hovořil potom, až budu mít tu dodatečnou otázku v tom dražším bloku, který to můžou ještě nějakým způsobem tuhletu věc jako, nebo to vylidnění ještě nějakým způsobem posunout dál a může to vlastně skončit tak, že tady bude jako zásadně méně obyvatel, ale to nechám až pak dál. Jo, tak já děkuju za odpověď, to už byla částečně odpověď na tu druhou otázku. A my teda teď zahájíme to druhé rychlé kolo otázek a pak už přijdou otázky z publika. Takže teď opět otázka na Petra Zemana. Petře, váš projekt spravuje online databázy prázdných a chátrajících domů v celé České republice. Já jsem se díval, že jich tuto chvíli celkem evidujete 1358 a z toho přibližně 50 připadá na Pražskou památkovou rezervaci a například jenom pro srovnání na Brno je to 20, na Ostravu 16, takže ty poměry jsou přibližně stejný. Chtěl jsem se zeptat, jestli je to ve srovnání s jinými městy hodně nebo málo a pak tak trochu naivně, proč jsou ty domy prázdné, jaká je jako hlavní příčina? Tak já nejdřív řeknu teda, že spravujeme databázy, to zní tak hezky, ale je to taková pankáčská záležitost, jo? Je to prostě dobrovolná práce party lidí, kterou děláme z toho důvodu. Za prvé, že nás samozřejmě ta problematika zajímá a za druhý, že nás to spolu baví. To jenom, abych to uvedl, že spravíme tu databázi. Teda. Databáze je samozřejmě naprosto neobjektivní, protože, jak říkal tady Jára Zima, tak těch aktivních lidí není tolik, a takže záleží na tom, odkud ty lidi jsou, tak my máme teda hlavně Pražáky, naštěstí ty konce nám daří se šířit i do dalších měst. To jsou takový naši virtuální přátelé, které jsme třeba ani neviděli. Nicméně, proč jsou ty domy prázdné? No to je právě ten důvod, proč jsme to začali dělat. Že jo? Já jsem chodil takhle třeba po Václavském náměstí a nechápal jsem a dodnes nechápu, že tam může stát dům, který je prostě dlouhou dobu prázdný. Myslím, že tam byly dva ročníky festivalu, že jo? Skvělýho teda mimochodem. No, tak třeba tohle je docela smutný případ restituenta, který vlastně v podstatě neví, co s tím. Jo.
dostal majetek nazpátek. Ten pán určitě není to žádný zlý člověk, který by to chtěl jako nechat spadnout, ale prostě s tím majetkem si neví rady. Nicméně ty osudy jsou právě že různý. Jsou tam samozřejmě přímo, bych řekl, i kriminální záležitosti, například domy v Rytířské ulici. Potom jsou tam teda silné finanční skupiny, kterým vlastně až tak moc nezáleží na tom, jestli mají někde prostě majetek v řádu milionu. Oni čekají, buď ten dům spadne například, nebo si počkají, až to územko pro ně dopadne dobře. To je taky jeden z důvodů. No a pak, jak jsem říkal, jsou tam docela často, co jsme se teda setkali, a jsou to ty drobnější objekty, ale i velký objekty teda mimochodem. V podstatě jsou to rodinné spory. No. Jsou to spory, kdy se prostě dědici nedomluví o tom majetku. A pak se dokonce i stává, že ten dům patří někomu, koho vlastně peníze nezajímají. Jo? Který prostě byli v jiném městě a to, že v tom druhém městě má dům, který padá. No a já si myslím, že tohle to by mělo být, že i do tohle toho, nebo ne i do tohle toho, že prvotně do tohle by mělo zasahovat město, že město by si mělo vytvořit nějakou politiku, protože prázdný dům, to není problém jenom nějakého majetku, který je nevyužitý, ale to je prostě problém pro to město. Jo. A když tak domů je troška víc vedle sebe, tak to udělá hodně velký problém, ale i ten jeden samotný ten problém dělá problém majitelům okolních nemovitostí například. A teď nevím, co jsi ještě ptal, ještě tam bylo nějaká... Myslím, že to bylo jako v celku vyčerpávající. Možná bych dodal jednu zajímavost, všimněte si, že centrum Prahy z hlediska prázdných domů je ještě jako odlišený, protože většinou to je prázdné první a vyšší poschodí. Já jsem si vzpomněl. Že parter většinou obydlený, obchody, a pak také takový neblahý fenomén, který se podaří trochu tlačit pryč, a to je, že dům slouží jako vlastně jeden velký big board, protože ono ve finále vyjde možná lépe tam mít velkoplošnou reklamu než nájemníky. Takže takový tak. Ještě zajímavý fenomén těch prázdných domů třeba v centru komerčně zajímavých oblastí. Jinak my teda dům, který má pouze obydlený partner, počítáme za prázdný, protože podle mě není plnohodnotný. Ale ta, na co jsem si teda vzpomněl, to bylo to, jako jestli se ta Praha liší nějak od těch měst. No, neliší se až tak výrazně, nicméně jsou prostě lokality, já jsem mluvil o těch severních Čechách, je to prostě to bývalý pohraničí, tam prostě, já nevím, jsme jakou dobu od války a prostě ten problém je tam furt, jo, stejný. Jsou to narušený vztahy prostě mezi lidmi a na těch městech se to ukazuje. Tak, děkuju. Teď teda otázka na Markétu a Báru. Jeden z vašich projektů tak je zaměřen na problematiku panelových sídlišť. Vy se snažíte bourat mýty o těch králíkárnách na periferiích a upozorňujete na to, že sídliště mají svoji hodnotu a že často jejich obyvatelé naopak tam jako rádi žijí a oceňují něco, co jim třeba centrum města nedává. Tak se nabízí taková jako jednoduchá otázka, jestli vidíte nějakou třeba přímou souvislost mezi vylidňováním centra a řekněme rostoucí oblibou sídlišť, mezi tou vnitřní a vnější periférií se přelejvají lidé? Souvislost mezi tímto bych rozhodně neviděla. Myslím, že tam žádná není. A co se týká těch sídlišť, tak ta jeho oblíbenost, řekla bych, vychází z lepší dostupnosti, co se týká například osobního vlastnictví toho bytu, že tam prostě těch bytů je hodně a rozhodně, co se týká občanské vybavenosti, dopravy, přírody kolem, nabízí pro například bydlení pro rodiny s dětmi více příležitostí než bydlení v centru. Takže myslím si, že naštěstí v Praze se neudálo to, že by se ze sídlišť stala geta a naopak zdá se, že to prostředí je často příznivější než to prostředí v centru. Tak, děkuji za odpověď. Ještě jestli k tomu ještě chcete něco dodat? No, já bych tomu možná dodala jenom, že nás na tom hlavně zajímalo nejenom to, jak se to prostředí změnilo příznivěji, ale i celá ta bytová politika, že vlastně nějaká byla a že byla snaha jako poskytnout těm lidem bydlení, což si můžete pak sami srovnat s tím, co se vlastně dělo od revoluce a jaký výsledek to teď mělo, ať už jsme v centru nebo v periferii.
Tak, děkuji za odpověď. Teď otázka na Ditu Malečkovou. Vy se, jak už tady zaznělo, snažíte zachránit tento unikátní prostor, proměnit jej ve společenské centrum zaměřené na film a audiovizuální tvorbu, což si myslím, že je přece jenom téma jako lokální, spíš pro obyvatele Prahy. A opět taková možná trochu jako jednoduchá otázka. Proč zrovna tento prostor, který je vlastně na turistické tepně hlavní Prahy, kde těch místních lidí za stolik asi neprojde? Tak možná právě proto je to, minimálně třeba pro mě, to bylo vlastně překvapení tady ten prostor objevit. A jenom tak krátce, jako z té historie, tohle je samozřejmě strašně stará zástavba. První nějaký zmínky jsou tady z roku asi 1250, kde tady stál dům u dvou modrých koulí a tak dále. Ale abych přeskočila, tak už vlastně v roce 1930 tady vlastně byl záměr vybudovat tady velký kino, včetně právě toho dvora. Mělo být částečně jako venkovní kino. A takže proto vlastně byly skoupeny tyhle ty domy a byl tady jako začal se tady budovat tenhle ten prostor, ale až vlastně jako v 50. letech, protože se ten prostor dostal pod vojenský ústav, tak vlastně tady mohla vzniknout takovýhle velkorysý projekt, který byl skutečně zaměřen v tu chvíli jako na armádu a na to, aby se tady vybudoval nějaký jako kulturní prostor pro armádu. Potom se tady stalo to, že v těch 60. letech tady skutečně vzniklo tohle premiérové kino, které si možná ještě vy, nebo minimálně jako ty generace před vámi pamatuje. A potom vlastně v těch 90. letech došlo k tomu, že s jako nástupem těch multikin tahle malá kina prostě začala nějakým způsobem upadat. Pak samozřejmě tady byla jako záplavy do roce 2002 a tak dále. A dospělo to do takového stádia, že vlastně tenhle prostor byl určen pro to, aby se tady postavily podzemní garáže. A už byl skutečně vydán i nějaké stavební povolení, jako už vypadalo to, že skutečně tady budou prostě parkovat auta. A v tom okamžiku se vlastně ozvala veřejnost a byl to jeden z takových jako poměrně jako důležitých aspektů, který přispěl k tomu, že nakonec tady se od tohle plánu upustilo. A vlastně po dlouholetém úsilí jako spousty lidí došlo k tomu, že tenhle ten prostor je znovu určen k nějakým kulturním událostem, k tomu, aby se tady objevilo nejenom kino, ale byl se vlastně z toho stál takový jako multifunkční prostor, který naváže na kino, ale zároveň bude nějakým způsobem integrovat i všechny ostatní jako nové technologie, stane se prostě takovým jako kreativním prostorem. A myslím si, že právě to, že je to právě jako zajímavé v tom smyslu, že nějakým způsobem navazuje na tradici, že je součástí prostě skutečně toho srdce Starého Města a že nějakým způsobem možná, když to beru osobně, tak obnovuje nějakou naději v to, že i v těchto místech, která byla vlastně jako překryta nějakým tím turistickým provozem, může prostě fungovat a pokračovat něco, co než by to jako nemohli samozřejmě využít jako turisti, ale není to, prostě to, ta turistická věc nějakým způsobem souvisí s něčím povrchním, ať chceme nebo ne, prostě souvisí to s nějakou jako masovostí, že jo, toho turistického průmyslu. A tenhle ten prostor by nějakým způsobem měl vlastně jako narušovat tuhletu hladkost tohohle turistického průmyslu právě v tom srdci jako toho Starého Města, kde už možná ani spousta lidí jako něco takového neočekávala. Tak, děkuji za odpověď. Teď otázka na Olgu Škochovou. Ona už ji částečně vlastně zodpověděla, co se týče těch analytických, těch statistik ohledně úbytku obyvatelstva, takže možná tu otázku ještě trochu posunu, jaké jsou nástroje města, jak teda to odlidňování netřeba zastavit, ale naopak obrátit ten trend v opačný, že zpátky se lidé do města čili vracet. Jaké k tomu vlastně má město nástroje? Tak já jsem expert tady na, nebo pohybuji se v oblasti toho kulturního plánování, kulturní politiky, takže mohu říct, které nástroje jsou v této oblasti, protože samozřejmě ty hlavní nástroje jsou v těch regulacích té bytové politice a v tomhle to teda nejsem kompetentní, to byste museli jako kolegy požádat odpověď, ale já chci tady říct jednu věc, která možná bude znít absurdně, ale ono to vypadá, že Praha je obětí nějakého masového turismu a já jsem chtěla říct, že jako ano, ale ono tak není. Ono to město v určitých momentech má velmi dobrý vliv na to, jakou svoji značku prezentuje a kde. Prostě Česká republika má marketingové nástroje, agentury, jako je Czech Tourism, a oni skutečně dělají aktivní marketing v těch destinacích. A když uděláte aktivní marketing prostě v Ázii, v Číně, Koreji,
a ty veletrhy opravdu jezdíte, tak když se prostě pohne nějaká mikročást Číny, tak my to prostě pocítíme. A já tím jenom chci demonstrovat to, že třeba skrz právě ty kulturní nástroje, jako to město má vliv na to, co prezentuje. A buď prezentuje něco, nebo něco jiného, abych tak řekla. A v poslední době ta debata je hodně vedená o tom, že tady, jak tady bylo řečeno, že jsou to ti turisté, kteří se nevrací. No proč se nevrací? Protože oni Pražský hrad stačí vidět jednou, ale vrátím se proto, abych zažil nějaký typ života. A už ti hoteliéři říkají, no oni se nám nevrací, že tady nezažívají nic zajímavého. A paradoxně ty turisté se začínají vracet právě za takovými podniky, jako třeba tady Chysták jen u Hrade. Proto zní cynicky, ale vlastně ty turisté už se nezajímají o ty prázdné, kvůli se vlastně nezajímají. Jo. A říkám, možná to je trošku cynické, ale je to tak. A takže nástroje města, určitě to je na tu změnu toho, té image toho centra v oblasti tedy kultury, kulturní politiky. Určitě nastavení konkrétních cílů toho, jakou image chceme prezentovat. To je možné zajistit. Ostatně tedy 24. listopadu se schvaluje nový strategický plán Prahy, který je široce vyjednaný s mnoha stakeholdery. Účastnilo se toho asi 500 subjektů, přišlo asi 1500 komentářů. Jsou tam dva velmi silné cíle, které se týkají kultury a centra města. Přijďte na zastupitelstvo 24. listopadu, nevím přesně v kolik hodin. Další nástroje jsou opět, jak jsme mluvili o tom, že kulturní nabídka v centru je a jde o to jí zviditelnit. Když mluvíme s těmi institucemi prostě státními městskými, tak nám říkají třeba Uměleckoprůmyslové muzeum, naše expozice Domě Matky Boží kubistická má větší návštěvnost ve Vídni než tady, protože ve Vídni město dělá aktivní marketing pro to, aby ty destinační cestovní kanceláře ty turisty vzali i dovnitř. Tady to funguje tak, že ta kanceláře přivede k tomu vchodu, řekne jim, co je uvnitř, a oni už nejdou dovnitř, takže ta instituce z toho nemá žádný příjem. Znamená, že to, jak znáte třeba centrum Vídně nebo jak znáte Berlín, tam jsou skutečně proaktivní nástroje, které grantové města, marketingové, opět města, kdy to město jde za nějakou vizí a chce prezentovat nějakou svoji podobu. Praha to nějakým způsobem dělá, určitě to zlepšilo, ale furt je to ta, řekněme, ta hodně mainstreamová tvář. Zatím tady ten plán tedy říká, že má dělat něco jiného. Ale zatím si myslím, že ty nástroje na to, aby prezentovala tu nemainstreamovou část, aby třeba dala prostor v marketingu pro kreativní odvětví, aby dělala marketing subjektům, které se snaží o nějakou jinou nabídku v centru města, třeba i pro cestovní ruch. Tady nejsou. Stejně jako si myslím, že je malá podpora, třeba určitě znají kolegové z Berlína. Město Berlín uděluje granty subjektům právě, jako je třeba tady Kino u Hradeb, které se snaží někde obnovit nějaké prostory a ty tam nějakým způsobem udržovat, aby tam mohly chodit místní komunity. Prostě je to celá jako široký spektrum finančních, nefinančních nástrojů, které ta města používají a tím se jim daří jako udržovat nějakou, jako říct, rozmanitost toho, co se v tom centru děje. A pak jsou taky projekty, které jsou vlastně neúspěšné z tohohle pohledu samozřejmě. Samozřejmě Kreuzberg se proměnil, či jakoby nejdřív určitě zajímavým trendem se proměnil jakousi noční můru. Takže město má nástroje, věci může aktivně podporovat, plánovat, regulovat a něco taky se může úplně vymknout a není možné to regulovat. Ano, dá se vlastně říci, že asi kampaň Wow Prague, Pure Emotion asi sama o sobě úplně nestačí. Tak, děkuji za odpověď. Teď otázka na Denisu Václavovou. Jak už jsem zmínil, tak vy jste vlastně spoluzakladatelka festivalu, Site Specific festivalu 4+4 dny v pohybu. Začínali jste v roce 1996, tuším, v experimentálním prostoru Roxy. Mezitím jste se stačili třeba navštívit halu ČKD, palác u Stýblu, zmiňovaný Desfurský palác, což jsou ty prázdné opuštěné domy přímo v centru. Chtěl jsem se zeptat, co se z hlediska organizace toho festivalu třeba za těch posledních 20 let změnilo, jestli jsou nějaké problémy, které jste kdy si řešili, dneska už neřešíte, nebo naopak? Tak my tak každý rok trochu řešíme, kde budeme. Protože samozřejmě před těma 21 lety, když jsme začínali, tak ta mapa těch prázdných míst byla mnohem větší. A já vlastně někdy říkám, že možná skončíme, až nebudeme mít úplně kam jít. Ale taky častá otázka na nás je, jestli jsme nějakým způsobem, jestli jsme chtěli v těch místech zůstat, jestli jsme chtěli nějakým způsobem ovlivnit jejich budoucnost, což se vlastně vždycky v rámci festivalu, v rámci dramaturgie dělo, protože my se stejně tak třeba minulý rok v tom Desfurském paláci, letos v těch radničních domech, tak se snažíme pořádat diskuze, přednášky a vlastně vyvolávat
pozornost k těm místům. Když jsme byli právě v tom zmiňovaném paláci u Stýblu, tak jsme udělali nebo zorganizovali velkou konferenci na téma budoucnost Václavského náměstí. Stejně tak, když jsme byli v bývalém federálním shromáždění, což jsme byli jako první vlastně organizace nebo první veřejnost, která vstoupila do těchto prostor, tak jsme tam také uspořádali vlastně diskuzi, která se měla věnovat tomu, jak bude s tím prostorem dál nakládáno. Takže my si dáváme trochu, jako náš úkol je upozornit na ty místa, něco o nich říct a vyvolat okolo nich nějaký rozruch nebo nějaké otazníky. Ale to, co jste zmínil, já jsem vlastně spolu zakládala Roxy v roce 1991 a strávila jsem tam asi 10 let nebo 12 let, že já trošku už nechci, nebo od té doby jsem nechtěla zůstat na jednom místě, už jsem si to užila, tady to podzemí, kde teďka jsme. A naším úkolem asi je, nebo my chceme na té mapě pražský ty místa ukazovat a vždycky je tak nějak umělecky zaskvótovat, obsadit, udělat tam výstavu a udělat okolo toho program, který s tím tématem nebo s tím obsahem toho prostoru nějak souvisí. Tak děkuju. A poslední otázka směřena Daniela Kotulu, když on už ji částečně odpověděl. Ta otázka, jestli je možné vystihnout proměnu trendů, sledovat proměnu trendů v prodeji a pronájmu nemovitostí, bytů v centru Prahy, jak je to třeba s jejich cenami? No, tak jako teď v poslední době je to jedno z těch věcí, o kterých jsem chtěl zmínit, s tím souvisí. Tak teď je v centru jako žhavá novinka, respektive je to nějaký rok až dva, ale zatím poslední dobou se teprve o tom začíná mluvit. Jsou to pronájmy skrze Airbnb. Je to podle mého názoru velký další jako potenciální, nebo je to velký potenciální riziko pro vysídlení centra z toho důvodu, že pronájem skrze Airbnb umožňuje těm vlastníkům těch nemovitostí mnohem vyšší výnosy, než to pronajímat dlouhodobě. A stejně tak v momentě, kdy je třeba nějaký vlastní nemovitost a tu nemovitost bych chtěl prodat, tak zpravidla ten, kdo tu nemovitost chce koupit za účelem pronájmu skrze Airbnb, je schopen nabídnout také nejvyšší cenu, protože ta ekonomika té koupě je úplně jiná, než v případě koupě za účelem dlouhodobého pronájmu nebo koupě za účelem bydlení. Velká část těch bytů, které se nyní aktuálně prodávají, tak končí vlastně tak, že jsou dále pronajímáni skrze Airbnb, což je prostě, mě to možná to vypadá blbě, je to byt k bytu, ale jako nebude trvat dlouho a třeba, já nevím, 10-20% z každého bytového domu bude pronajímaný skrze Airbnb, což samozřejmě má za následek to, že ty lidi samozřejmě to vnímají, že ten byt, dům není už klidný, ale je tam v něm, nejenom na té ulici, ale i v tom domě je ten turismus, že? A už to je částečně narušení toho soukromí. Jo. Je to otázka, samozřejmě tohle se dá regulovat, je to otázka asi, nevím, jestli to řeší aktuálně hlavní město Praha, nebo všeobecně, jestli je to řešeno, nebo ne, ale dle mého názoru je to věc určitě, o který by se mělo diskutovat, zda to má vůbec ty pozitivní dopady na to město, či nikoli. Z mého pohledu to může mít pozitivní dopady na výdělky, ale nebude to mít pozitivní dopady na počet obyvatel v centru. To bude mít zásadně negativní dopady. Takže to je jedna z těch věcí, jako, která teď je aktuální. Druhá věc je samozřejmě, ceny nemovitostí rostou, ale rostou nejen v centru, ale i v celé České republice. Ty důvody jsou, o tom bychom mohli tady povídat, ale že obecně ten nemovitostní trh se v celé zemi vlastně pohybuje nahoru a dolů, až na třeba lokální nějaké výjimky, vždycky ve stejnou dobu. Takže teď máme období jako nějaký ekonomický prosperity a to se projeví potom růstem hodnoty nemovitostí. V tom centru ta hodnota nemovitostí roste možná více, zvláště těch malých
bytů, než je průměr právě díky tomu Airbnb, který nějakým způsobem umožňuje to, aby kupující byli ochotní to kupovat za více. Potom ta Praha má ještě takový svý specifikum toho, že, a to je taky ze stavu s tím centrem, že je to do jisté míry nějaká metropole, by se dalo říct, když v rámci světa asi nic velkého, ale v rámci, dejme tomu, Evropy je to asi relativně známý místo s tím, že samozřejmě zahraniční kupující, když chtějí koupit a mají peníze a chtějí koupit nemovitost v Praze, tak samozřejmě nechtějí koupit nemovitost na sídlišti ve Studulkách, jo. Chtějí koupit na Malé Straně, chtějí koupit, já nevím, na Starém Městě, chtějí koupit prostě místa, které jsou nějakým způsobem ceněný, a samozřejmě tyhle ty lidé, pokud porovnáme hodnotu nemovitostí v Praze a hodnotu nemovitostí třeba v Londýně, v Paříži nebo v Mnichově, tak ta hodnota nemovitostí v Praze je prostě zásadně, jo, prostě pětkrát, čtyřikrát nižší, jo. Takže a ti lidé, kteří jsou schopni koupit v klidu nemovitost v Mnichově za nějakou určitou částku, tak tady pro ně je to levný, je to centrum. Takže to bude asi dlouhodobě znamenat i to, že tyhle ty investoři, pokud to tak můžeme nazývat, budou i šponovat ty ceny nemovitostí v centru, a může to taky znamenat to, že to centrum zůstane méně dostupný. To je, ale proti tomu se asi nic nedá. To je asi problém jako celosvětově, že ty metropole jsou prostě drahý kvůli tomu, že se tam prostě pohybují lidi, kteří mají peníze. Jo. A potom je druhá věc, která asi dle mého názoru nelze žádným způsobem ovlivnit, je asi změna trošku toho, jak my i žijeme. Jo. Dříve jsme měli nějaký soucítění s místní lokalitou, sousedi se navzájem znali, vychovávali společně děti, hlídali si je, já nevím, prostě chodili spolu na kávu a navštěvovali. Dneska už vzhledem k tomu, jak asi jedna věc je, že asi víc pracujeme, nebo jsme nuceni víc pracovat než v minulosti, a čas na tyhleto sociálno už se trošku vytratil, když samozřejmě v některých profesích pořád zůstává, že jo, já myslím, velká část z vás třeba tomu sociálnu dá víc než jiný profese. A druhá věc je, že v rámci té dopravy, která je mnohem rychlejší a lepší a hromadná doprava je mnohem častější, je to metro, že kdysi tak můžeme i cirkulovat po tom městě prostě mnohem rychleji než dříve. A další efekt je ten, že máme nejrůznějších x komunikátorů, se kterými si můžeme s lidmi povídat a nějakým způsobem to sociálno tím nahradit, tudíž to příslušnost tomu místu, žiju, já nevím, na Starém Městě, prostě není důležitá, protože to úplně plnohodnotný život, můžete žít klidně i na Barrandově, jo, protože prostě tam máte připojení k internetu, stejně od rána do večera pracujete, tak čemu byste byli na Starém Městě, do divadla zajdete jednou za 3 měsíce, za 4 prostě, tak to si dojedete tím taxíkem, nebo prostě sednete na tu 12 a jste v centru za 15 minut, jo. Takže ten důvod, proč bydlet v centru, už trošku jako z mýho pohledu trošku jako přestává být jako důvodem. Já třeba z vlastní praxe můžu říct, že jako kdo si to tady pronajímá, jo, nebo kupuje, tak pokud pominu ty lidi z Airbnb, kteří neustále volají, tak jsou to lidé umělecky takových profesí, jo, to znamená, ty jsou navázen kvůli tomu, mají tam v tom centru svoji komunitu, mají svý divadla, svý kamarády, prostě centru. Potom jsou lidi z politiky, kteří nějakým způsobem v tom centru dále fungují. A pak jsou to lidi, kteří prostě mají peníze a chtějí jenom uložit peníze do něčeho, co má prostě nějakou hodnotu a prostě chtějí prostě mít investici, která prostě je nějakým způsobem jistá z jejich pohledu. Jo. A pak jsou to ty lidi z toho Airbnb, ale nikdo jiný, jo, že by šla rodina se 3 dětma, já nevím, z jiné části města sem na Malou Stranu nebo do Prahy, na Prahu 1, to jim ani nenapadne. Já jim řeknu, můžete bydlet na Malé Straně za takový nájem, a mi řekl, co bychom tady dělali, když jsou tady jenom turisti, jako my radši zůstáme tam, kde jsme. Jo. A vůbec nevidějí tu. Jo, takže pardon, že to takhle.
Ne, to je velmi zajímavé, ale teď, aby se taky dostalo na vás, takže my jsme teď uzavřeli blok těch otázek, které podle mě nastolily spoustu dalších otázek, možná odpovědí, možná témat, takže teď nastává ta vaše chvíle. My tady máme, doufám, putovní mikrofon, takže se stačí přihlásit. Tak dobře, tak zkusíme hned první otázku z panelu do panelu. To byla opravdu otázka. Já jsem tady bedlivě poslouchal tu kulturní politiku města a mě to hrozně zaujalo. Já se těším na ten dokument, já si ho vezmu, ten dokument, až bude k dispozici a vystavím se ho doma. Až budu starý, protože já tyhle ty dokumenty sbírám, tak se budu koukat na to, jak jednou ta Praha mohla vypadat. Jo. Protože já si myslím, že to všechno skončí na reální politice. Protože už v dnešní době Praha má organizaci, která se jmenuje Pražská informační služba a ta by mohla krásně tu kulturní politiku dělat a dělají velice špatně. Je to wow Praha. Ta organizace má k dispozici historické objekty a chová se jen a pouze jako běžná turistická agentura. Jo. Takže já jsem se chtěl zeptat vlastně za prvé na tohleto a za druhý třeba na ten festival 4+4 dny v pohybu, jestli třeba vám někdo nabídl z magistrátu, že by vám udělal propagaci. Jo. Já nemyslím, že byste třeba nedostali grant, ale přímo propagaci by někdo přišel říct, to se mi líbí, ta kultura, prostě chceme oslovit někoho jiného, tak pojďme prostě uděláme propagaci. Třeba v metru, tam je spousta reklam, tak jako by tam mohlo být něco takového. Takže já si myslím, že prostě je to krásný, ty dokumenty a jsem za ně vděčný. Nicméně myslím si, že se z toho nebude realizovat nic. A to je právě ta chyba. jenom samozřejmě chápu váš skeptický postoj. Chci říct to, že i ta organizace, jako je PISKA, potřebuje nějaké zadání. A to zadání ideálně musí být vydiskutováno v nějakém širším plánu, který má různý úhel pohledu. A takovým zadáním v těch evropských městech, které za něco stojí, které všichni obdivujeme, jako je Vídeň, Konaň a tak dále, tak skutečně stojí na těch strategických dokumentech, které reálně jsou naplňovány. On to zní překvapivě v našem prostředí, možná taková informace pro vás zajímavá je, že Česká republika je vyhodnocena jako jedna ze zemí, které jsou nejméně schopny nikoli vytvářet strategie, ale implementovat, takže váš pocit je samozřejmě správný. Ale já tady, ačkoliv lze navážet na krásnou, jako vtipnou přednášku pana architekta před námi, tak já bych velice horovala za to, abychom nebyli takoví cynici, protože ve skutečnosti to město je třeba plánovat, je třeba ho řídit. Je třeba ho řídit konsenzem a je třeba se ptát potom, jaké my jako občané, ale i jako ty veřejné instituce máme nástroj na to, abychom to město mohli společně psát s tou politikou, jak říkáte. Protože třeba to, co je tou naší úlohou, teda úlohou toho týmu KREP, který je při institutu plánování rozvoje, jsou to teda pro vaši informace 4,5 úvazky, a je to teda v oblasti těch kulturních dat a kulturního plánování, je skutečně jako vytvářet racionální jako, řekněme, data pro vyjednávání a ten leadership, pak když o ně bude zájem, tak prostě byly k použití, jo, protože je potřeba si říct, že skutečně ti politici mají i snahu něco dělat, ale mnohdy se ptají, co tady máme dělat. A když nejste připraveni říct jako nějakém ale konsenzu, právě že víme, že Pražská kulturní obec je opravdu velmi zdatná v individuálním lobbingu, v obcházení radních a v lobbingu za svůj projekt, ale to je v pořádku, protože nikdo zatím jako nechtěl potom, aby jsme se konsenzuálně do nějaké kulturní politice, tohle je nějaká první velká snaha, tohle opravdu udělat po nějakých jako těch bouřích před těma 8 lety. Takže ano, i ta PISKA potřebuje zadání, potřebuje jednoznačně být řečeno, jako proč to má dělat, jaký to má benefity, i politické benefity. A potřebuje to podporu nějakého širokého konsenzu, a to dlouhodobou, přátelé. Jako nestačí se na něčem shodneme během nějakého půl roku, ale potřeba na tom trvat minimálně 3, 4, 5 let, aby se něco stalo, protože těch 20 let toho Bémova absolutismu, který byl velmi schopný v tom rozdělu a panuji, kdy ta pražská kulturní obec skutečně jako musí vzít kritiku na svou stranu, že v tom individuálním objektu opravdu je geniální a v tom na něčem se shodnout a prosazovat něco společně delší dobu, jako to už je opravdu jako slabá stránka té obce jako takové. Takže zadání a vytrvat. Tak já děkuji za odpověď a teď už teda otázku směrem, nebo otázku od vás. Teď nevím, máme tady někoho, kdo bude chodit s tím mikrofonem, takže kdo má otázku, buď můžete pokládat otázku obecně na panelisty s tím, že někdo si vybere, koho mu tak jako konvenuje, nebo pak přímo někomu šitou na míru. Takže se tak hlašte, kdo má nějaký dotaz na téma vylidňování města. Vidím tamhle Vítka Masárého.
Dobrý večer, já děkuju za ty dosavadní vstupy do diskuze a chtěl bych jako člověk, který tady bydlí jako náplava díky jedné nejmenované realitní agentuře, se zeptat jejího zástupce na to, jestli má jako dlouholetý malostraňák informace o takové fámě, která tady minimálně se dostala k mým uším, a to, že i za toho socialismu tady, tak vlastně to, jací lidé se sem dostávali, že zas tak úplně volný nebylo, ale kolují tady fámy o tom, že vlastně předělování bytů na těch prestižních adresách na Starém Městě nebo na Malé Straně, tak vlastně bylo do značné míry i za zásluhy. Neříkám pro všechny lidi, asi nesouhlasím úplně s tím, jak jste klasifikoval lidi, kteří tady před tou revolucí bydleli, ale jestli jste o něčem takovým slyšel. Tak to je moje jedna otázka. A druhá, nemluvili jsme moc o objektech ve vlastnictví hlavního města Prahy nebo městské části, tak jestli máte nějaký vaše silný názory na to, jak pracovat s těma dle, protože zatím jsme hodně mluvili o objektech v soukromém vlastnictví. Takže ta první otázka asi směřuje na Daniela Kotulu, tak to poprosíme, jestli odpoví na tu první část. Slyšíme se? Jo, tu fámu jsem neslyšel a nevím o tom nic. Já jenom můžu, jenom když zapátrám do té paměti, tak můžu hovořit za ty lidi, který jsem měl u sebe ve třídě na základní škole a bral jsem to s ohledem na tohle, že to byla jako velmi promísená společnost a velká část těch lidí prostě buď to tady prostě z nějakého důvodu toho, že to pro ně bylo finančně výhodný, nebo naopak nevýhodný, prostě nebydlí. Ale část tady zůstala samozřejmě, ta zdrtelně menší, ale byly to lidi, kteří tady skutečně měli nějaké kořeny, anebo pro který nebyly jako peníze, přestože třeba nemusí být bohatý, ale na prvním místě, ale pro ně bylo důležitější tady bydlet. Přestože veškerý aktivum třeba byla jenom ta nemovitost tady, ale pořád raději tady bydlejí, než aby kapitalizovali to, co tady prostě mají. Jestli sem byly dávány lidi tady podle mě názoru, netuším vůbec, jako já nevím, tu dobu jsem nějakým způsobem. Potom samozřejmě v momentě té privatizace tak se děly nejrůznější věci, že jo, kdy se obsazovali ty nájemci, lidi, kteří potom účelně jako privatizovali ty nemovitosti, tak to samozřejmě se dělo, ale v tu dobu toho komunismu tak to jako netuším. Samozřejmě tady byla i velká část lidí, kteří byli jako z toho kulturního prostředí, ale no, jako, že by to, nevím vůbec. Takže se omluvám, v tomhle tom nedokážu nějak odpovědět. A ta druhá část, ta asi zodpověděl Petr Zeman, jak je to s prázdnými domy v majetku městských částí a magistrátu a města Prahy? A možná i státu, bych řekl. A možná i státu. Tak například, já asi neřeknu úplně dokonale, co by měl s tímto město dělat, jo? Ale mělo by se zamyslet hlavně, protože my jsme dělali nedávno takovou vycházku po prázdných domech a chodili jsme Karlínem a jsou tam karlínská kasárna. Obrovský objekt, který patří samozřejmě státu. Nicméně, pokud jim tak jako magistrát schání budovu. Já si říkám, jako proč by měl stavit novou budovu, jako proč nevyužijeme něco takového. Máme potom za Pořížskou bránou, máme dům, který patří magistrátu a teď se tam bude budovat nějaký kulturní centrum. Říkám, no dobře, budeme mít samý kulturní centra, nicméně ten dům byl, ten normální pavlačák, tak jako proč to nedat znovu jako na bydlení. Máme přímo v centru, na Malém náměstí, máme řadu radničních domů, které jsou prázdné, pokud jim tak 6 let. Je to přímo naproti oknu magistrátu. Nerozumím tomu. Jo. Teď jsou tam velký dohady vlastně s klastrem, že jo, IPR. No já bych jim to dal celý, jako prostě. Oni tam teď bojují prostě o jeden dům, no tak ať si s tím prostě jako poradějí. A ty domy se vytápějí, prostě jako jsou nějakým způsobem pečovaný, ale jsou na nic. Takže já si myslím, jo, ještě to jsem chtěl říct, měl jsem naprosto docela drsnou zkušenost s invalidovnou.
invalidovna prázdný objekt a mě docela šokovalo teda, že přímo byla beseda, kterou zorganizovali aktivisti, kteří si udělali prostě ekonomický rozbor a mě docela fascinovalo, že až na tom jednání vlastně, když to měli do aukce, tak se začali najednou ty lidi dohadovat, jako že by se teda s tím něco mohlo dělat. Jako díky bohu se to prostě zachránilo, děkuju paní Kolinský, že zasáhla, to bylo prostě výborný. Nicméně si myslím, že ten dialog už měl být jako dávno předtím, jakože když to patří jako státu nám všem a my stavíme nové budovy a staré budovy necháváme chátrat. Takže jako já nemám přímo jako recept, ale myslím si, že by to měl být příklad jako toho, aby to město se o to začalo starat. A ukázal těm ostatním, že to prostě jde. Jak chce tlačit prostě na nějakého developera, který prostě má někde dva domy a sám samotnému jemu chátrají prostě bývalý budovy. Jako máme přímo v centru, máme na Senovážném náměstí ten dům, ten cukrovarnický palác. To je ostuda, jako tohleto. Teď je to, pokud vím, v rukách nějakých ruských investorů a jsem zvědavý, co tam bude. Jo. Takže já si myslím, že by se o tom hlavně to město mělo starat. Tak a o reakci se hlásí Olga Kochová. Já jenom těm radničním domům, tam skutečně Institut plánování rozvoje vlastně rok se snaží prosadit projekt, aby se ty radniční domy na následující 4 roky, než tam je potom nějaký projekt, jako posléze o 2020, stal Pražským kreativním centrem, jde to velmi pomalu. My jsme sami, jak jsme taky původní aktivisti, ačkoliv nyní úředníci, byli překvapeni, že to je tak pomalu, ale nicméně na tom jako neustále pomalými kroky pracujeme a doufáme, že se nám podaří tu argumentaci postavit, aby Rada hlavně města Prahy teda řekla, že to tak může alespoň dočasně být. A to je věc, kterou jsem chtěla ještě říct, tomu, co jste říkal vy, jo, že vlastně ta města, která tak obdivujeme, ona jsou proaktivní v tom plánování, v tom, že něco dělají. Česká veřejná správa se chová jako správa. Je to i o té legislativě, o tom, že squatting u nás je trestní čin, jinde třeba ne, ale skutečně, že ty domy jsou dynamicky využívány v čase, že ta představa, že něco využiju dočasně nějak, je v tom zahraničí mnohem reálnější, říkáme to i tu legislativu asi trochu. A ta česká veřejná správa prostě to má. Abych tak řekla. Tady Denisa se pokouší samozřejmě o to jako být proaktivní, ale to je velice důležitý moment, jako jednak vytrvat, a když to nejde prostě do půl roku, tak vytrvat, jako tady kolegové, prostě opravdu déle. My jsme si mysleli, že bude za půl roku kreativní centrum prostě bude dělat open call a že už to bude obydlené aktivita, mi není, ale je potřeba prostě vytrvat a ty argumenty přinášet. A další věc je ta, že to je výborné, že diskuze dělají aktivisti, ale na druhé straně sedí úředníci, kteří jsou placení za ten čas, který té práci jako tráví. A já říkám, pojďme společně se snažit budovat ty nástroje, abychom to město mohli psát společně. Pojďte tlačit tu veřejnou správu, ať buduje ty svoje kapacity a know-how na to, aby vás uměla zapojit a aby potom to, co vy řeknete, uměla implementovat zpátky do toho, co dělá. Tady se mluví o participaci často. Ty kapacity na úrovni české veřejné správy jsou neuvěřitelně nízké. Jako v tom Německu, Vídni, Holandsku, to jsou celá jako oddělení lidí, kteří tomu věnují. To není o tom, že se udělá jako nějaké setkání. To prostě jsou mechanismy na těch úřadech, které to umí z té diskuze poslat dál. Když plánují svoji vizi holandská a německá města, tak to jsou obrovská setkání, stovek hlav, a kde jsou lidi, kteří dokáží jako progresivně vyjednávat ten konsenzus. Jako je to skutečně o tom o schopnosti řídit a řídit tu deliberaci a tu participativní demokracii. To jenom si říct, jako tady je výborné, že pan architekt obchází s tou peticí, to samozřejmě je klíčové, ale je potřeba tlačit na tu veřejnou správu, aby se vytvářela ty kapacity na to, aby ta diskuse dělala ona, ne abyste je dělali vy. To je, pardon, takový aktivismus stran úředníka, ale myslím si, že to je důležité, aby se to vědělo, že to město si ty kapacity na to nebuduje. Má je hrozně nízké, ani i Praha nemá. Tak já děkuju za odpověď a poprosím o další dotaz z publika. Kdo má dotaz na téma vylidňování města nebo reakci, názor, ať zvedne ruku. Tam někdo se spíš protahuje asi. Nikdo, ani Adam Scheiner nemá dotaz. Tak možná já použiju jeden svůj dotaz. Tady zaznělo ten rozdíl mezi prázdnými domy, vylidněnými domy v majetku města a v majetku soukromém a zeptám se, Denisy Václové,
Vy jste teda pořádali festival 4x4 dny v pohybu v paláci u Stýblu, který je soukromý, a v Defurském paláci, který patří městu. Jaký byl rozdíl v tom vyjednávání s tím soukromým subjektem a s tím městským subjektem? Dá se nějak porovnat? Kdo byl vstřícnější? Tak my jsme teprve minulý rok se nám podařilo získat nějaký objekt od hlavního města Prahy do té doby, což teda je 20 let. Se nám nic takového nepodařilo, i když jsme žádali a jednali. Asi to vždycky bylo o tom, že jsme byli schopni najít, ne ve všech případech, samozřejmě jsou ty příběhy, co dům, tak po každý to je nějaký jiný příběh. Kasino, bývalé kasino, nebo Mezinárodní svaz studentstva v Pařížský, nebo Ústřední úluv na Národní třídě, všechny tyhle, ty palác u Stýblu, bývalá zubní poliklinika v Jungmanově ulici. Vždycky to byl pokaždý nějaký jiný příběh. Třeba v případě té Jungmanky, té bývalé zubní polikliniky, to bylo tak, že jsme došli na Prahu 1 a tam nám řekli, my jsme to zrovna prodali Italům, tak si dojděte za Italama. Ale abych odpověděla na tu otázku, tak nám se vlastně těch 20 let lépe vyjednávalo s těmi soukromými majiteli, než s magistrátem nebo s městskou částí, protože tam to bylo hned jasné. Buď jsme majitele přemluvili, přesvědčili, nebo majitel byl nějakým způsobem osvícen a řekl, jo, vy chcete dělat něco jako berlínský bienále nebo bienále v Benátkách, jasně znám, jako tady máte klíče od domu, a nebo jsme jednali s nějakými zástupci, kteří k tomu byli nakloněni, ale město se s námi nechtělo bavit, nebylo s kým se bavit, nebylo možné vždycky najít toho člověka konkrétního, který by nám takzvaně ten dům půjčil. A až teda minulý rok se nám podařilo, na té mapě jsme ten Desfurský palác měli poměrně docela dlouho a minulý rok na něj teda přišel čas, tak jsme se začali poptávat a já bych řekla, že se to stalo vzhledem k tomuhle všemu, vzhledem k tomu, že se nějak trošku uvolnilo to prostředí, začalo se vlastně, víme, v Praze je několik míst, které dnes nějakým způsobem fungují, jako je Cihelna na Malé Straně na Kampě nebo částečně staly a teď vlastně v Holešovicích Jatka mají půjčený prostor od města, teď se tam vlastně jakoby přestěhovala Trafačka, takže jsou tady ty místa, vznikají postupně a teďka je teda otázka, jestli to město myslí vážně, jestli to je jenom nějaká chvilková záležitost, jestli prostě právě to budou mít nějaké koncepci v nějakém dlouhodobém plánu, protože my potřebujeme všichni plánovat, potřebujeme na to schánět finance a potřebujeme vědět, jestli tento místo máme na půl roku, na rok, na 10 let, na 20 let. Tak abych nemluvila teda dlouho. Tak já děkuji za odpověď a tak znovu zkouším, jestli někdo mezi tím nevymyslel nějakou zajímavou otázku, tak Vítek zachraňuje situaci, tak... Tak děkuju. Já jsem si vymyslel teda pro jistotu dva dotazy, aby jsem dal víc času ostatním. První dotaz je směřován k ekonomickým pobídkám bydlení na nějakém určitém místě, třeba v centru města. Jak jsme se tady bavili, tak to bydlení je dneska zajímavé pro určité skupiny lidí, buď jste říkal, pane Kotule, politiky, nebo lidi z kulturní oblasti, nebo já nevím koho, pak je tady řada lidí, kteří prostě ještě si tady udrželi vlastnictví toho objektu. A v městech jiných, tak například pracují s nějakým zvýhodňováním, co se týče pohybu lidí. A mluvím konkrétně třeba o zvýhodňování v kombinaci s mýtnou zónou pro automobilovou dopravu. Napadá mě příklad Milána, kde zavedli mýtnou zónu do vnitřního města, kde samozřejmě ti lidé, kteří bydlí uvnitř, tak mají, řekněme, dejme tomu třeba 40 volných vjezdů a výjezdů za rok zdarma.
To znamená, že pro to normální užívání de facto to pro ně nic jiného neznamená, ale všichni ostatní platí. Druhý příklad, který mě napadl, je Stalinu, kde to bylo teda spojeno s něčím ještě trošku jiným, to byla veřejná hromadná doprava zdarma, což je jenom spíš takový teoretický příklad, kdy aby talinská samospráva nalákala víc lidí, kteří v tom Talinu bydleli, ale neměli tam trvalé bydliště, tak aby je nalákala si tam to trvalé bydliště přepsat, tak vlastně právě jenom pro ně zavedla veřejnou hromadnou dopravu zdarma. To samozřejmě naštvalo všechny regiony okolo Talinu, ale reálné množství trvale hlášených lidí to tam zvětšilo. Tak se chci zeptat, co si myslíte o využívání těchto motivačních ekonomických nástrojů, třeba spojených s dopravou, a jestli nám vůbec jde o ty lidi, kteří v tom centru města jsou trvale hlášeni, protože já si myslím, že z těch 29 tisíc, co jsou tady dnes trvale hlášeni, tak třeba dalších 9 tisíc tady nežije, ale naopak dalších 10 tisíc, kteří tady žijou, tady trvale hlášení nejsou. Tak, já jenom poprosím nějakou poměrně rychlou reakci. Já mám možná jenom velmi stručnou, jo, která vlastně je úplně zásadní. Podle mě, my jsme během tvorby strategického plánu zjistili, že Praha do té doby, než začaly debaty kolem plánu, vlastně nikdy neformulovala to centrum jako téma. Že se všechny dílčí věci, jako parkování, prázdné domy, bydlení, reklama, veřejný prostor, ale jako vlastně nikdy ten strategický plán poprvé vlastně v té debatě formuluje centrum jako komplexní téma, které má už mnoho nástrojů pro to, aby se něco stalo. A chci jenom vlastně říct, že to je strašně důležitý, protože to, když se formuje jako téma, tak to má nějakou koordinaci těch jednotlivých možných nástrojů, tím zmiňuješ třeba ty dopravní, ale že to je to klíčové téma, aby to bylo jedno téma, aby to nebylo zvlášť x dílčích vrstev, které jsou vlastně nepropojené a tím pádem nepropojené v té agendě na tom městě. Tak já děkuju, tak předpokládám, že asi už dotaz z pléna není, tak já si dovolím tuhle diskuzi uzavřít. Rád bych poděkoval panelistům za jejich odpovědi, jednak Petr Zeman, Prázdné domy, Markéta Mráčková, Bára Šimonová, architektky, Dita Malečková, tady z prostoru 64 u Hradeb, Olga Škochová za Institut plánování a rozvoje, Denisa Václavová za 4+4 dny v pohybu a Daniel Kotula za realitní pohled Remax. Takže vám děkuju a zároveň bych vás chtěl pozvat na 8:30, od 8:30 se o patro výše promítá film Místa mezi místy, takže to je jenom další program a pak o 9:00 tuším tady je hudební program, takže večer ještě zdaleka nekončí. Děkuju panelistům, děkuju vám a naschledanou.